poslední puškik. Low kick od Pepi Kurky. Pepa Kurka otevřel kopy, to jsem nečekal od něho úplně. To je na tom sportu právě to krásné, že ten repertoár technik je tak široký, že vždycky přijde něco, co úplně nečekáme. Ta hmotnost, ta výška kuku je jako markantní, se zvědaví, jakým způsobem to teďka na Přichu Michala působí, že je ta hlava Pepi Kurky tak vysoko a tak daleko. Tak, Pepa se do toho obhul. Přichu Michal zkusil single leg, ale nedopustil. Ruce má velmi nízko, myslí si, že ty údery uvidí a pohybem hlavy je bude eliminovat. Tvrdý hák. Low kick. Co se týče určitých důležitých atribut, samozřejmě Viking je v nevýhodě tím, že je menší, tím, že je i lehčí, tak o to může stavit trošku nevýhody, ale uvidíme. Na druhou stranu ta svalová hmota, kterou Pepa má, žere a spotřebuje spoustu kyslíku. Může se zatavit, může se unavit dřív než Přichu Michal a to pak může hrát velkou roli v tom, kdo bude diktovat tempo zápasu. Pepa Kurka na to, že máme polovinu, tak Pepa Kurka si věří, ukazuje Přichu Michalovi, že ho má na háku, že se ho nebojí. Ale pěkný levý hák, Michal mu to hezky vrátil, ano. Hezky mu to vrátil Přichu Michal. Přichu Michal si taky už začal věřit, otrkal se, nedostal se do zápasu. I vidět, že se nebojí zkoušet různé techniky, různé způsoby, jak na Pepu zaútočit. Pepa dýchá poměrně stěžka, zbývá na minuta do konce prvního kola. Puškik. Přijde mi, že Pepa Kurka nechtěně trošku vykopnul dost velkou silou do vzduchu a kulhá trošku. Tak a teraz. Jsem zvědavý, jestli někdo z kluků se pokusí ten zápas vzít na zem. Byly tam nějaké pokusy, spíš takové propagační. Nemyslet, Psycho Michal, jak kdyby naznačil otočku. Od Pepy to teda asi nakonec nevypadá, že by ten zápas na zem chtěl vzít. Hodně kope. Bude se snažit využít těch svojich dlouhých končetin, dlouhých rukou, dlouhých nohou. Na to ale, jak je Přichu Michal menší a nižší, tak už trefil spoustu úderů takových hodně nebezpečných levých háků, které ten zápas můžou klidně ukončit. Přichu Michal mi teďkom přijde dost nervózní. Zápas bude probíhat a jestli ukončíme někoho, jestli někdo někoho ukončí před zápasem, před koncem zápasu. Přichu Michal už typicky pro něho hodně ruce nízko, široko, za to rychlý na nohách, poměrně pohyblivý. Pepa Kurka tlačí. Tvrdý low kick neúplně přesný. Puškik taky úplně nezasáhnul tam, kam by asi Pepa chtěl. Ty kopy jsou ale nebezpečné a nepříjemné. Může dojít k prohnutí kolena a ke zranění. Rozhodně bych od Pepy takovýhle kopanec dostat nechtěl. Při těch jeho 102 kilech určitě ne. Tak teďka ale bylo takový rošambo. Naznačil ruce, poslal tam low kick a trefil ho. Tak opět, jo. Low kick, potom úder na hlavu. To se Kurkovi povedlo. Určitě trošku zvyšují tempo. Pokus o Superman punch, netrefil se. Pepa mu to chtěl vrátit, taky se netrefil, kluci se na sebe usmívají. Kluci jakoby spolu soutěžili. Pěkná otočka Přichu Michala, asi neúplně přesná, ale pro diváky určitě zajímavá technika. Přichu Michal se hýbe, dole, teď dostal, teď dostal tvrdou kuky. A že by na zemi, Pepa toho využije. Pepa se dostáží ukončit, Přichu Michal je pasivní, jednou stranu za druhou Přichu Michalovi. Uvidíme, jak to je to Přichu Michalu stojí. Přátelé, a máme tu první ukončení, nebo respektive ve druhém zápase ukončujeme před limitem ve druhém kole. Pepa Kurka je vítězem. Low kick poslal Přichu Michala k zemi, ten se zabalil, nesnažil se utéct, nevěděl možná ani pořádně jak. Pepa na něho naletěl, stabilizoval si ho na zemi, zasypal ho sérii tvrdých úderů.
rozhodčí neměl jinou možnost, než ten zápas ukončit. Stars vítězí Josef Kůrka!